Dobrý den, nápičkáři, tak já jsem testující technik na letounu JAS-39 Gripen, který používá česká armáda na obranu svého vzdušního prostoru. Teď se vás budu snažit v krátkosti seznámit, co to umí, jak to vypadá, kolik to váží a jak to lítá. Stíhací letoun, který slouží prioritně na obranu českého státu, českého nebe, používáme ho ve 12 kusech jednosedadlových a dvě dvousedadlové verzi. Jednosedadlová verze slouží k výcviku a boji, dvousedadlová verze slouží jenom k výcviku. 50% je poskládán z kompozitových materiálů. Další materiály, které jsou na něm použity, je titán, ocel a ostatní vzácné materiály, co se týká motoru. Maximálně vzletová hmotnost je 14 000 kg. To znamená, že při vzhled suché hmotnosti 8 000 kg je možno podvěsit na letoun ještě 6 000 kg výzbroje. Výzbrojí patří standardně rakety Sidewinder, rakety AMRAAM a jednosedadlové verze Canon. Canon to má Mauser 27 mm. Co se týká skvělých letových vlastností, tak maximální dostup 15 000 km, maximálně rychlost 2 machy. Gripen je výjimečný tím, že má strašně krátký dráhu vzletu i dráhu přistání. Je to díky konstrukci podvozku a kompozitovým brzdám. 800 metrů vzlet, 600 metrů přistání. Co se týká toho zvláštního předkřídla, který je typický pro Gripen, tak má obrovský dosah. Pomáhá pilotovi právě při tom krátkém vzletu, teda při tom krátkém přistání. Dokáže se vychýlit až do takové maximální vychylky. Motor má vlastně dva motory, když to takhle řeknu laicky, ten druhý motor slouží tomu prvotnímu spuštění, to znamená, aby napájel základní okruhy hydraulické soustavy elektronický generátor. Samotný motor je velice spolehlivý a výkonný. Od začátku, od toho prvního momentu, kdy ten pilot usedne do kabiny, připoutá se a začne spouštět, tak do plného spuštění to trvá asi 7 až 10 minut. Gripen nepoužívá žádný analogový systém, všechny systémy jsou digitální, i záložní systémy jsou digitální. To znamená, že pilot si tady nenajde ručičkový budík, ani si tady nenajde klasické vypínače. Všechno je to elektronicky. Letoun vlastně řídí celou dobu počítače, protože to řízení je fly-by-wire, to znamená, že pilot dává jenom elektromagnetické impulzy počítačům a tyto letadla ovládají. Samozřejmě je tam vždycky ta možnost, aby pilot dokázal setlačit počítače. Letoun je natolik sofistikovaný, že se kontroluje všechny systémy sám, čímž značně napomáhá ty rychlosti a tomu pilotovi. Celý letadlo řídí elektronika, to znamená, že potřebuje přesné údaje. Jeden z těch speciálních senzorů, který znají všichni kluci, kteří už mají fyziku, to znamená pitotová trubice, která snímá celkový a dynamický tlak. Gripen vlastně je neustále nový letadlo, protože nemá ještě stanovený technický život a neustále se obnovuje jeho rezus. Upgrady softwarový, hardwarový, takže Gripen je neustále živej.